Poté, co byl Haran v uvozovkách vymazán z mapy, se vědcům a výzkumníkům nakonec podařilo najít lék na Haran virus. Nicméně GRE pokračovalo ve výzkumu viru pro vojenské účely. To mělo za následek vytvoření silnějšího kmene viru a následnou katastrofu díky tomu, že neexistovaly žádné zdi, které by ho zadržely. Po 2 letech v roce 2023 zmizelo 98% populace, zatímco zbývající, osady a vesnice, přežívali v posledním hlavním městě na Zemi, Villedor. Není vůbec jisté, co přesně se stalo s Haranem, nebo s Kylem Cranem díky tomu, že finále The Following není kánon. Každopádně, virus se začal šířit městem tak rychle, že GRE použilo chemický plyn, o kterém se tvrdilo, že je lékem. Jenže měl za následek smrt mnoha lidí a způsobil, že se přes určitá území nedalo projít díky zamoření, což vysvětluje onen žlutý povlak, který je k vidění kolem města. Na to odkazuje komiks Banshee, který byl vydán několik měsíců před vydáním hry, ve kterém byla vypuštěna antivirotika v plynové podobě, která namísto toho proměnila víc lidí v zombie. Zde se nachází navíc důležitý detail. Hlavní protagonista dává své přítelkyni náhrdelník předtím, než zemře. Jak se ukázalo, tento náhrdelník v sobě schovává paměťovou kartu obsahující data pro dokončení léku, což je dobré, jenže hlavní postava se nakonec promění v Banshee, se kterou se Aiden potká na začátku hry. Příběh hry se přesouvá do roku 2036, neboli 15 let po pádu lidstva. Nová postava Aiden utíká před hordou skrz to, co kdysi bývalo tunelem. Krátce se setkává se svým přítelem Spikem, který unikl z Haramu. Oba jsou považováni za poutníky, kteří jsou v podstatě nomáčtí přeživší. Cestují z místa na místo, nejsou oblíbenými lidmi na světě, ale rozhodně také nejsou nenáviděni. Aiden nám odhaluje svůj skutečný cíl, kterým je najít svou sestru. Podle Aidena, když byli děti, on i jeho sestra byli konstantně testováni některými vědci. Během hraní se odhalí části příběhu z minulosti skrze vzpomínky a v přítomnosti prostřednictvím Veroniky, která nebyla přítomná během testování, ale byla zde, aby získala data z testování. Vysvětluje, že GRE bylo tak zoufalé, že používali děti jako testovací subjekt, a to hlavně proto, že vykazovali přirozenou imunitu vůči viru, například díky věku nebo vývoji mozku. Dohled nad testováním měl většinou na starosti muž jménem Dr. Waltz. Nicméně, když byli blízko k objevu léku, vir se dostal do laboratoře, díky čemuž se pokrok zpomalil. Během této doby se Mia nakazila, navzdory tomu, že byla ve věkovém rozmezí být imunní vůči viru. Měla slabší imunitní systém než většina ostatních dětí a proto se nakazila. Problém je v tom, že tyto flashbacky jsou nepřesné a v průběhu hry se neustále mění. Aiden jakožto Miinin bratr, který udělá cokoliv, aby ji zachránil, vnímá doktora Waltze skrz vzpomínky jako zlého doktora, který například špatně zacházel s dětmi. V Aidenově vzpomínce můžeme vidět určitá negativa, jako například Miinin křik po příchodu Waltze, zatímco tato vzpomínka z pohledu Waltze je jiná v tom, že je delší a Mia zde Waltze, který si s nimi hraje, oslovuje tati. To by znamenalo, že Mia je jeho dcerou, jenže jak je to s Aidenem? Buď je jeho syn, nebo si v dětství sugeroval to, že je Mia jeho sestrou. Každopádně Aiden se vydá do města Villedor poté, co mu Spike řekl, že existuje informátor, který zná místo pobytu doktora Waltze, lékaře, který experimentoval na Aidenovi a Mie, když byli dětmi, v naději, že doktor Waltz ví, kde se Mia nachází. Aiden se setká s informátorem, ale je pokusán volatilem a nakazí se tak. Informátor dá Aidenovi funkční elektronický GRE klíč a varuje ho, že pokud ho Waltz získá, Villedor bude odsouzen k záhubě. Také instruuje Aidena, aby vzal klíč do rybího oka a přidal jej ženě jménem Lovan. Informátor je poté zajat a popraven Waltzem, zatímco Aiden prchá a dostává se dále přes toky do Villedoru. Kvůli chybějícímu bionáramku, který monitoruje postup infekce v lidském těle, je Aiden málem popraven, oběšen, zběsilým davem, ale na poslední chvíli je zachráněn Hakonem, jedním z místních obyvatel. Hakon vysvětluje, že napětí ve Villedoru roste kvůli strážci míru Lucasovi, který byl nedávno zavražděn,
a Peacekeepři věří, že za to mohou přeživší z Bazaru, čímž riskují vypuknutí války mezi dvěma frakcemi. Hakon pomáhá Aidenovi získat náramek a snaží se ho propašovat do centra Viledoru, kde se nachází Rybí oko. Aiden je zajat Peacekeepery a místní důstojník Aitor je ochoten pomoci Aidenovi dostat se do centrální čtvrti, pokud najde Lucasova vraha. Aiden poté osloví vůdce Bazaru, Karla a Sofii, u kterých se pokouší získat si jejich důvěru. Sofie se však dozví o spolupráci mezi Aidenem a Aitorem a nabídne protinabídku, že pokud Aiden pomůže zajistit Bazaru přístup k pitné vodě, propašuje ho do centrální čtvrti. V tuto chvíli je na Aidenovi, aby se rozhodl, zda se postaví na stranu Peacekeeperů nebo Bazaru, protože obě strany půjdou do války. Bez ohledu na to, na čí stranu se Aiden postaví, zjistí, že Hakon zabil Lucase na příkaz Voltce. Volt se postaví Aidenovi v tunelu a prokáže nadlidské schopnosti, když mu ukradne GRE klíč. Aiden pronásleduje Voltce do opuštěné automobilové továrny, kde použije klíč k aktivaci konzole, než zasáhne Lovan, která Voltce omráčí na dost dlouhou dobu, aby Aiden získal zpátky klíč a unikl. Lovan odhalí, že byla také jedním z Voltcových testovacích subjektů, že se snaží se mu pomstít a že Lucas byl zavražděn Voltcem poté, co původně našel GRE klíč. S klíčem jsou Aiden a Lovan schopni vstoupit do centrální čtvrti, kde vidí, jak je náhle obnovena elektřina ve městě kvůli Voltcově použití klíče a po chvilce zase vypadne. Aiden se poté setká s velitelem Peacekeeperů Jackem Mattem a bývalým vůdcem již neexistující skupiny Night Runners Frankem. Oba pověří Aidena reaktivací rádiové antény na nejvyšším mrakodrapu Viledoru, aby mohli vysílat zprávy do celého Viledoru a osad za ním, a na oplátku mohou pomoci Aidenovi najít přeživšího doktora GRE, aby tak měl přístup k databázi GRE. Po reaktivaci věže Aiden stráví noc s Lovan, která se svěří, že její nenávist k Hakonovi pramení z jeho zrady Night Runnerů, která měla za následek vyhlazení celé skupiny. Aiden se pak dozví, že identita doktora GRE je doktorka Veronika Rainová, obyvatelka Bazaru. Aiden se vrací do Bazaru a nachází Veroniku, která je na útěku před odpadlíkem. Společně zamíří do zařízení GRE zvaného Observatoř, kde se nachází databáze GRE. Aiden přistupuje k databázi, ale nenachází žádná užitečná data k nalezení Mii, ale zjišťuje, že Voltz reaktivující Viledorskou elektrárnu také reaktivoval bezpečnostní protokol GRE, který zahájí raketové útoky s cílem zničit Viledor. Voltz dorazí na místo, aby si vzal klíč, a zatímco s ním bojuje, Aiden ztratí kontrolu nad svou infekcí a nechtěně zabije Veroniku, zatímco raketa zničí observatoř a Voltz s klíčem uteče. Lovan vytáhne Aidena z trosek a ten jí varuje, že Voltzovi experimenty zapříčinily to, že se nevyhnutelně začíná měnit. Nemůže však zabránit Lovan, aby šla po vůdci odpadlíků, plukovníku Williamsovi. Williams tvrdí, že původně zastavil raketové útoky, ale Voltz jej obnovil. Williams, který nechce vidět zničený Viledor, říká Aidenovi, aby zamířil do laboratoře X-13, aby se postavil Voltzovi a zastavil střely. Aiden a Lovan vstoupí do komplexu a jsou šokováni, když zjistí, že X-13 měl být ukryt pro vedení GRE s obrovskými zásobami potravin a dalších věcí. Lovan zachrání Hakona poté, co se je pokusí ochránit před odpadlíky a nechá Aidena, aby pokračoval sám. Jak prochází X-13, uvědomuje si, že je to stejné zařízení, ve kterém bylo na něm experimentováno. Aiden se nakonec střetává s Voltzem, který odhalí, že Aidenovy vzpomínky nebyly správné a že Mia je ve skutečnosti Voltzova dcera, kterou se posledních 15 let snaží vyléčit. Voltz odmítá přerušit start raket, protože by to vyžadovalo vypnutí X-13, jehož zařízení jsou nezbytná k vyléčení Mii, což Aidena donutí bojovat s ním. Aidenovi se nakonec podaří porazit Voltze, který svým zraněním podlehne, ale klíč GRE je v boji zničen. Lovan pak řekne Aidenovi, že plánuje odpálit výbušniny, aby zničila rakety dříve, než se odpálí, což zničí X-13 a možná i jí samotnou. Aiden se musí rozhodnout, zda se buď pokusí zachránit Miu, nebo zachránit Lovan. Pokud se Aiden rozhodne zachránit Lovan,
Dostane ji z X-13. Nicméně se mu nepodaří zastavit raketový útok, který následně zničí Villedor a zabije většinu populace. Aiden pak kvůli své infekci opustí město a pokračuje ve své cestě jako poutník. V závislosti na určitá rozhodnutí během hry může Hakon opustit město spolu s ním. Pokud se Aiden rozhodne zachránit Miu, vezme ji z X-13. X-13 je zničena při explozi a město se vyhne zničení. Mia krátce poté kvůli svému oslabenému stavu zemře a Aiden ji pohřbí. Mezitím Villedor spadá pod kontrolu frakce, kterou Aiden nejvíce podporoval. Aiden se však rozhodne opustit Villedor kvůli své infekci a pokračuje ve své cestě jako poutník. V závislosti na určitá rozhodnutí během hry může Hakon zachránit Lovan před zničením X-13 a Lovan může opustit město spolu s Aidenem. Teď je tu ale otázka, který z těchto mnoha konců je true ending. Spekuluje se, že jeden z těchto dobrých, kdy Aiden odchází z Villedoru s doprovodem. Jistí si ale budeme zřejmě až v jednom z připravených datadisků. Doufám, že se v jednom z nich také dozvíme, co se doopravdy stalo s Kylem Cranem a ostatními, když už ani jeden z konců The Following není kánon. No, než se podíváme na všechny finální sekvence, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších lore videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A po těchto scénkách bude následovat speciální poděkování patronům na Patreonu a také Twitch subs, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště. Not bad. A package from Baines. For Frank. Well. No one wanted to talk to him for 11 years, and now he's a frickin' celebrity. If that was for the Night Runners, I'll give it straight to Lawan. She's their leader now. Have any of my people passed through recently? You mean a pilgrim? Why do you ask? I'm looking for a friend. Thought he was coming here. The pilgrim was here, but not anymore. Where'd he go? Wherever the road took him. Same as the rest of you. Did he find what he was looking for here? A week. She lived only for a couple more hours. He stayed with her, buried her under an old oak tree. Then he turned toward the horizon and kept on walking. Poor guy. If it wasn't for him, there wouldn't be a single brick still standing in this city. So why didn't he stay? They said he was starting to change, taking a drug that was destroying him. People like him are better off on the road. But they said she was so weak. She lived only for a couple more hours. He stayed with her, buried her under an old oak tree. Then he turned toward the horizon and kept on walking. Poor guy. If it wasn't for him, there wouldn't be a single brick still standing in this city. So why didn't he stay? They said he was starting to change, taking a drug that was destroying him. People like him are better off on the road. Think we'll be able to find work along the way? Luan, you were supposed to stay in the city. Says who? I decided I wanted to stay with you. And not with Williams. That's for damn sure. Well, let's go already. On someone else. Much closer.
and he chose to save her at all costs. So why didn't he stay? They said he was starting to change. Taking a drug that was destroying him. People like him are better off on the road. Hey, you, Sly Dog! Remember our deal? Are you trying to back out? You won't be safe with me, Hakon. And I ain't safe without you. Just lead the way. To the ocean, kiddo.